až moc. Já chápu plně, jenom tak krásně a přesně takovou řeknu k tomu, že každý se chce k tomu vyjádřil a já přesně nebudu hlupák, aby se k tomu tak nevyjádřoval a pak si vemu trošku tu teplárnu. Já chápu, že jaksi náš klub se dostal do pozice úplně jiný, než byl celý 25 let. Se to panu lidem nelíbí, i panu zastupitelům, ale jako to není moje vina. To je, tak to běží, taková je demokracie a takový já jsem dostal prostě hlasy. Není problém, aby jsme podpořili jakýkoliv rozpočet. Není problém, aby jsme podpořili jakýkoliv rozhodnutí. A dělali jsme to celou dobu, co tady náš klub zastupitelstvu města Ostrava zasedá. Tak se podpořili některým výrokům některých zastupitelů, že najednou je to jinak. Není to pravda. Když jsme ho podpořili, byli jsme spokojení, tak jsme ho podpořili a mohl tam sedět kdokoliv. To se říká paní kolegyně Samáková, dobře, jsme tady za občany, ne za ty, za ty strany. Co se týče teplárny, to, že je potřeba jaksi ostrovskou teplárnu úplně jiným způsobem řídit, jiným způsobem renovovat, zmodernizovat, k tomu by dospěl úplně každý, ať by tam seděl kdokoliv. Akorát bychom se tady nedohadovali, že asi kvůli jménu nebo kvůli těm stranám, ale toto rozhodnutí by padlo na každého, kdo by tam jaksi v tom orgánu seděl. Protože není zbytí, ta teplárna nemůže takhle fungovat a musí do nějakého roku 23 nebo 25 minimálně být změněna, aby vyhovovala všem požadavkům, včetně ekologických, včetně ekonomických a já nevím jakých. Takže to rozhodnutí by se udělalo tak jako tak. Akorát samozřejmě dneska jakoby to vypadá, že část nebo ta valná hromada nebo část té koalice dělá rozhodnutí jakoby jinak, než si každý představuje, nebo pod pokytkou, nebo tajně. Není to pravda. Všechny rozhodnutí, které se dělají a jsou relevantní, nebo jsou, mají nějaké podklady, tak se zveřejňují. Ale přece nechcete, já jsem to řekl už na začátku, před tím rokem nebo kdy, když je to těžce pracovní, tak to přece nebudu dávat nikam, že takhle rozhodujeme. To já si můžu říct svoji myšlenku i nesmyslnou někde, když je to pracovní, tak proč by si to měl někdo povídat na ulici, že Mareš tam řekl takovou hlubost, když to není rozhodnutí, který má svoje usnesení. To jako dozorčí rada není zastupitelstvo. Já si tam můžu říct jakýkoliv názor, když je špatný, tak se ho opraví a jede se dál. Čili teplárna se musí změnit a musí se tam zainvestovat, ať kýmkoliv, jinak nemůže fungovat dál. A to asi je ta naše úloha. A já věřím tomu plně, když budou podklady takový, který se budou moct předat na zastupitelstvo, abyste byli o nich informováni, nebo o nich mohli dokonce rozhodnout, tak se podají. Protože nikdo tam nesedím proto, aby je rozhodl špatně, nebo proti jaksi jedinému vlastníkovi, nebo dokonce proti občanům, kteří jsou na tom samozřejmě závislí na ty depárny. Děkuji. Já jsem jenom chtěl říct, že buď to pojedeme ještě bez přestávky, anebo dokončíme tady tu diskuzi. Dobře, takže pan Železný. Jenom teda k informaci těm občanům. Já myslím, že ty občané jsou informovaní bohužel tak, jak chtějí, protože ví třeba občané, kolik milionů už já sebral na úplacích kvůli kotelně. Tak nevím, kde se taky berou ty informace, ale teď vážně, já si myslím, že co vyšlo vlastně najevo ta studie, jakým stavu naše kotelna je, tak si myslím, že občané jsou dobře informováni, nejen v Ostrovském měsíčníku, kde teda i v odpovědi na tu petici, která tam vznikla, taková vzducha, jsme nastínili stěžení nebo důležitá data, která legislativně musíme naplnit, aby naše kotelna běžela. Zrovna tak informujeme právě v tisku, jakým stavu ty vlastní změny, které nás čekají, jsou. A je to v kabelovce, v novinách a informujeme na zastupitelstvu, hlavně na těch pracovních. Tam teda bych chtěl zopakovat to, že tenkrát občané byli vděšený, když byla pracovní
pracovní zastupitelstvo bylo tady vedle na Vejškovce a hlavně zástupci ODS neměli čas vydržet tady do konce a říkejte si, co chcete, bylo to tak. To není výpad. To není výpad. Ale je. Tak to je skutečnost. Vy si neumíte. Neumíme, dobře. Ale asi jste tam, určitě jste tam nebyl už. Takže jednoznačně se to politizuje úplně zbytečně, přestože občané od nás očekávají, že tu situaci budeme řešit. Tím spíš, že jsou tu přesný termíny, přes který ta kotelna v tomhle stavu nemůže přejít. To asi všechno. Děkuji panu Železnému, pan Bílek. Já budu mít dvě takové věci. Já budu reagovat, teď jste říkal Petr Nedvěd, já jsem taky znechucený, že to je spolitizování. A jsem znechucený do té míry, že osobně a vnitřně jsem přesvědčený, že už s některýma lidma, pokud dostanu důvěru, si nesednu ke společnému stolu tady u rady. To jsem si řekl vnitřně a nejseš to pět, tak budu týkám jako jeho. Na druhou stranu musím říct, že vy jste tady, jako, teď musím jako vy jako ODS, jste tady vedli město ze sociální demokracie několik volebních období a celou dobu to bylo všechno dobrý. A to znamená, asi jste to dělali dobře, protože to zastupitelstvo všechno probíhalo v pořádku. Pak se ptám, co se změnilo. No, změnilo se to, že samozřejmě v těch volbách, které teďka tomu předcházely, ta ODS skočila na to druhé místo. Ta atmosféra je absolutně jiná. Tak se potom nedív, že tady někdo říká, že to je spolitizovaný. Ono jako opravdu ty výstřely se dějou jenom. A mi to taky vadí. Mě to opravdu vadí, my se známe natolik dobře, že si máme docela stejný politický názor, ale bohužel takhle se to stalo. Jako. Taky to tady je a mi se to taky nelíbí. Řeknu ještě jednou k tu teplárně. Já o té teplárně, ta teplárna je opravdu tenkej led a řeknu proč. Pokud o tom budeme takhle pořád diskutovat, takhle do sebe střídat a pálit, se nám stane, že se nám začnou odpojovat odběratelé od toho centrálního zásobování, tak máme neřešitelný obrovský problém. Teď budu mluvit já jako za odběratele, který je statisícový odběratel tepla. Já si neumím představit, že by se toto stalo a pak není jiný řešení, než samozřejmě pokud se někdo odpojí pro ty stávající, to tam zůstanou zvýšit cenu tepla, že jo? Protože tam nijak se to nedá. Já si vůbec nemůžu představit, že by tady toto v Ostrově nastalo. A to, že SVJčka mají připravený projekty, přinejmenším na teplou vodu, to víme, že ono není za 5 minut 12, ono je za minutu 12. A my jsme opravdu udělali, do toho řízli a udělali ten rázný krok a řekli, bude to tak a tak, ale je to strašně obtížné. Děkuju. Děkuji, pane Dvě, do rozpravy. Děkuji. Nebude, všechno chápu. Co se změnilo asi, když koukám na radu, že jo, tak jsi tam ty, je tam František Volmut, je tam pan Matěj, který jste tam byli vlastně i za tu garnituru předešlou. Já jsem jedině neslyšel, že byste se zastali v předcházejících období, když pan starosta má nutkání nás sepsnout, co jsme dělali, jak jsme dělali a co jsme dělali špatně a jak jsme to dělali. Vy tam sedíte a neřeknete, takhle to úplně nebylo. Vy jste tam seděli, pro boha. Tohle je účelový na dalších voleb samozřejmě se předvádě pětkrát v ostrovském měsíčníku, protože za půl roku nebo za 3/4 roku jsou volby, já to chápu. Já to ani nemám za zlý, protože vím, jak se to ubírá a kam se to ubírá. Děláte to mimochodem šikovně, tohle, jo. To musím uznat, že to máte tohle zmáklý. Co se týče teplárny, samozřejmě je to horký brambol. To víme všichni, že se něco musí dělat. A na druhou stranu, mě znáte. A já, jsou to spojitý nádoby. Ta legislativní, co tady je, ten, jak bych to řekl slušně, ten nepřehled, to snad už je účelově dělaný, a nejenom, evropsky. Zkrátka nikdo neví, co zítra může dělat. Imr vere, že jo, nastupou vlády, který šmahem všechno mění, ruší. Teď víš dobře a všichni víme, že jak by se nám nejlépe svým způsobem vlastně vládlo, svým způsobem hospodařilo, kdyby nás chvíli nechali bejt. To znamená, byly by aspoň na 10 let takovýhle pravidla, byť by se nám zdali, že jsou špatný, ale jsou nějaký. Ne, nenechali.
Nenechaj. Jo. A já zkrátka, protože jsem tady seděl dlouho a protože jsem byl vždycky zvenku, protože nikdy jsem nebyl placený politik na funkci starosty nebo místo starosty, ač mi to bylo nabízeno, tak jsem odmítal. Chtěl jsem si zachovat tenhle odstup a jsem rád, že jsem se zachoval. A ty víš dobře, že kolikrát zkrátka jsem reagoval na některé věci, tak jak reaguju dneska. Nejvíc mě někdy až těší, možná mrzí, že se plno to v tom průběhu času potvrzuje. Bohužel, já si myslím, že takhle ta cesta, ale teď mi se obecně z tý hrozně těžko půjde pryč. Ale to je jedna věc. To znamená, nikdy mě, prosím vás, pane starostu, nepodezřívejte, že já za nějakou ODS nebo za někoho, já vždycky za sebe. Vždycky za sebe, pane starosto. To, jestli jsem tady v té straně, bylo úplně podružený pro mě. Dobře, děkuji. Děkuji. Já, pokud se nikdo nepřihlásí, tak budu asi poslední, kdo bude diskutovat, nebo možná vidím ještě tady ukazováček, potýká na tom ukazovátku. Já jsem jenom chtěl říct, že on tady Libor totiž podával něco, co tady nikdy nezaznělo, dámy a pánové. A to je totiž rok 2010. Pan Ezer byl ve vyjednávacím týmu, ono možná to má takhle oklikou souvislost s tou dnešní teplárnou. Já jsem tady obviněn, nebo pan Nedvěd říká, že někdy zbytečně to politizuju, že někdy na ně útočím. Víte, 8. listopadu roku 2010 bylo zastupitelstvo, to bylo volební zastupitelstvo. A já jsem tam byl zvolen starostou. Když tohleto proběhlo, tak sportovec nebo kdokoliv jiný přijde a nějakým způsobem řekne, dneska jsi to vyhrál ty, zítra to třeba budeme my. Chtěl bych podotknout, že právě pan Nedvěd, Palivec a pan Bureš byli ti, kteří se sebrali, odešli, neměli v sobě ani, řekněme, možná tu čest, aby řekli, tak jeho čekané, dneska jsi tady ty, ale my jsme v opozici, dej si na nás pozor. Ze stejné skupiny Jitka Samáková a pan Vlastl přišli prostě a poblahopřáli nějaký štěstí, řekli dobře, tak teď jste to tady vy, tak uvidíme. Možná pro pana Palivce řeknu jedno tajemství. Jitka toho možná už dneska ví. My i přes to, co se odehrálo v dohadovacím řízení, který bylo před těma volbama, tak Jitka měla být místostarostkou a pan Palivec měl být prvním radním. Jo, děkuji. Protože i přesto, jak dopadly volby, tak takto byly připraveny ty noty, ale vy jste tam začali zvedat ty ruce úplně obráceně, protože jste to samozřejmě nemohli vidět, protože s váma domluva nebyla. Tak jenom se vám chtěl říct, že takhle to bylo, že my jsme otevřeně šli do té spolupráce, kterou možná prostřednictvím vašeho jednoho jediného člověka jste to postavili trošku jinak. Jinak v podstatě, kdyby Jitka tehdy odsouhlasila, tak se hlasovalo o panu Palivcovi a pan Palivec by byl členem rady. A pak by následovalo to, protože moje představa byla tehdy taková, pokud můžu říct to za sebe, že není nutný v radě, aby měla jedna politická strana, pokud to nevyhraje úplně ty volby, že všichni porazí, tak aby měla většinu. Je to zbytečný, protože pokud se ty radní dohodnou makat spolu, je to na základě nějaký dohody, koalice nebo něčeho podobného, tak prostě by tam neměla být nadpoloviční většina. Pane kolego Nedvěde, vy říkáte, že tady seděli, já a teď to fakt nemyslím vůbec vezlím. To je pravda, ale přeci v tom předchozím volebním období odezněla 4 členy. To znamená, i kdyby se tady s prominutím třeba to udělal, neudělal, nebo já jim nechci líst ze svědomí, postavil na hlavu, tak ve finále, když si to budete chtít odhlasovat, tak si to odhlasujete. Ale na venek se budete tvářit, že to prošlo koaličním jednáním, koaliční radou. Takže neříkejte, že my se chováme jinak. My se chováme tak, jak si myslíme, máme na to právo, že se můžeme chovat. Neděláme to podle mě vůči vám schválně, protože ten první atak
chodí právě z té strany některých lidí, ne od vás to není, jo. Já si vážím toho, co, jak se, jak občas prostě se prezentujete jako člověk sám za sebe, jo, byť s nějakým pravicovým smýšlením, ale v tom komunále prostě se nerozlišuje pravice, levice a Bohu, jestli to dneska máme tak dobře nastavený a jestli to všichni vnímáme. Jestli to podestavu zapamatujte a mě už nenapadajte, když že jsem takový, jaký jsem. Tak dobře, tak neříkejte vy příště, že pokud to milostivě zastupitelé odsouhlasí, říkejte to taky jiným způsobem, protože já vůbec neměl problém panu Hojsovi dát slovo. Nicméně. Že to budu říkat jiným způsobem. Dobře, děkuji. Ano, dobře. Tak tím jsem já to chtěl jenom ukončit. Pan Palivec má slovo, protože možná... Já jsem jenom chtěl říct, že nechápu, co jste tady teďko udělal ten exkurz o té historie 4 roky zpátky. Protože on nás nastínil, Libor, pardon, omlouvám se vám. Jako, to by dávalo, aby jsme tuhle exkurzi skončili, že to nemá smysl. Ano. To bychom neměli skončit ano tímto způsobem, protože prostor má pan Liška. Jo, pan doktor to vnímá úplně správně. Jako. Já si myslel, že skončili diskuzi o tom, kdo co a jak tohle se myslel. Já jsem si říct, že bylo zajímavé, že od těch vyplávně nikdo nic nevěděl, ale už se o toho hlavního časy hodí. Víte? No. Nikolo, že nikdo nic ne. Nikdo nic, ale to je nikdo nic. Nicméně, dámy pánové, když dovolíte, tak se dodržíme jednací řád. Pan Liška má samozřejmě slovo, pokud chce vystoupit, protože teď je to jeho druhý slub, jednání zastupitelstva a má slovo. Děkuji za slovo. Vedl bych asi na pravou míru nebo na nějakou míru samozřejmě tu spojitost mluví s ODS. Já jsem v ODS, nestydím se za to. Nicméně ten dopis bych jsem napsal ze svého, řekněme, občanského hlediska, nemá nic společného z toho, že jsem v ODS. Můžete si o tom myslet, co chcete. To je jedna věc. Ta spojitost ODS samozřejmě potom může vyvolávat někomu. Vím, že jsem větší figurka a že jsem to napsal víceméně z nějakých takovýchhle důvodů. Tak to není, to je jedna věc. Druhá věc je jenom na chce, protože samozřejmě šel jsem do toho i s tím rizikem, že se tady bude přetřásat, takže firma, ve který pracuju, nějakým způsobem taky podniká ve spojitosti s majetkem města a bylo mi jasný, že se tady nebude a přijde mi to taky nechce. Ale to je můj názor, samozřejmě vy na to máte právo. A co se týče konečně jakoby toho jádra věci, které jsem chtěl sdělit a za což se omlouvám, myslím, že se mi to zřejmě evidentně nepovedlo, je o tom, že samozřejmě to zásadní rozhodnutí, já osobně si dovedu představit, že se ta teplárna prodá, že se pronajme, že se přijme jakýkoliv řešení. Ale myslím si, že je to tak zásadní téma, že by si vedení města mělo zajistit aktivní podporu občanů, ne pasivní. Jako, samozřejmě jsme v době, kdy teplárna funguje a známe, víme, že věci, které fungují, tak lidi moc nezajímá. Ale v okamžiku, kdy začneme nějakým způsobem teplárnu takhle zásadním způsobem upravovat nebo pronajímat nebo něco, tak se může v finále i třeba stát, že se něco nepovede. A tím, že si to město tu aktivní podporu těch občanů dopředu nezajistí, a to si myslím, že teda město nedělá, tak se to může obrátit i proti tomu vedení toho města, že samozřejmě, když se něco nepovede, tak se na tom slze nějaký chytrák, který řekne, no vidíte to. Já jsem to říkal vedle toho, že to takhle dopadne. V okamžiku, kdyby to vedení město mělo aktivní lidí, tak si ušetří případní starosti do budoucna. S panem starostou, jak říkal, jsme se o tom bavili, oba jsme shodně nějakým způsobem si zkonstatovali to, že jeden z velkých problémů je malá, když řeknu malá informovanost, tak každý mi řekne, že v novinách je hromada článků. Ale jak říkám, v okamžiku, kdy ta teplárna funguje, tak ty články lidi moc nezajímají. A spíš to vnímají jenom jako prostě, že v podstatě to vnímají jako situaci, kterou jsme zažili my teďka tady.
Takže se prostě dohadujeme, kdo co já, ty lidi to akorát utráví. Ale ta aktivní podpora pro to rozhodnutí, který může být jakýkoliv, takže měla být, a to, mělo, to by se jí mělo připravit dopředu. Padly nějaké návrhy, já jsem i panu starostovi nabídl nějakou formu spolupráce. Asi to je. Děkuju za postoj samozřejmě panu Jiškovi, díky za to, že přišel, že nějakým způsobem i chtěl obhájit to, co napsal, anebo poupravit možná to, aby k tomu dopisu bylo nahlíženo možná jiným směrem. Pan Bílek se hlásí ještě do rozpravy. Jenom asi pár tady k tomu teďka, co si řekl. Aktivní podpora obyvatel. Aktivní podporu obyvatel si získáme jen na základě, že jim předložíme zajímavou tržní cenu tepla. Nic jiného si nevím představit. Já si nevím představit, že jim dáme aktivní podporu, že jim řekne, buď si to necháme za svoje, bude stát cena tepla 700, nebo to pronajmeme a bude stát 500 korun. Protože já se nevím představit, jak aktivní podpora. Protože když jakoby polozavská, budeme jakoby, řekněte nám, podejte nám baráku, když to víš, SAIčku, jak je to domovní schůze a každý tam má jiný názor. Aktivní podpora jedině, že my opravdu přineseme atraktivní cenu tepla. To je jediné, co mi napadá, jak můžeme to. A tu my musíme jít zjistit. Zjistit to můžu. Ale už opravdu jenom čas vypršel nějak. Rozhodování o tom, co bude, probíhá v čase, jsou různý varianty. A samozřejmě ty lidi se o tom nějakým způsobem dozví. A to, že se o tom dozvídají průběžně, napůl informovaně, neinformovaně, kdyby se vystřídali během důle čtyři různý varianty, co s tou teplárnou bude, nebude, tak si myslím, že pro mě vedení města bude lepší, aby ty občany informovali průběžně, ale samozřejmě ne v novinách, protože se nechá, že se města nechá strhnout do diskuze v novinách, protože do novin diskuze nepatří podle něho. By mělo fungovat trošku jinak nějakým způsobem, nějakým setkáním s těmi občany a podobně. Já trošku popravím Libora, pak mu dám to slovo, ale fakt už jenom krátce. My v podstatě na nějakým podobným modelu, abychom řekněme začlenili do rozhodování o teplárně lidi, tak máme nějaký podobný model, máme připravený, uvidíme, jestli se to vůbec pustí. A bude to otázka, řekněme, pro tu záležitost, kterou jsem tady nastínil, že bychom chtěli ve vedení společnosti udělat nějaké změny. Takže to bude spíš do vedení společnosti a dozorčí rada i z pohledu toho, když už to bude asi správní rada, tak samozřejmě bude k tomu mít nějaký komentář. Ještě pan Bílek. Tak poslední věc, já to budu opakovat po druhý, pořád platí, že jakmile padne nějaké rozhodnutí, budou všichni seznámeni. Já jako člen dozorčí rady jsem právě nervózní z toho, i pan starosta tady zopakoval, že jakoby rok, jakoby jsme, ne že jsme nepracovali, ale pořád nemáme to finální, to gro, co chceme potom předložit. My to pořád nemáme a to mě na tom zhrůzně i mě jako člena dozorčí rady. Proto já vyvinu veškerý úsilí na to, aby už opravdu ty občané věděli, ano, je tady to takhle rozhodně. Pojďme a řekněme si, bude to pár nebo To je, co můžu říct, jako opravdu, my nic nikde netajníme, ne to, ale prostě my to nevíme, my to opravdu nevíme. A já vím, že třeba díky tomu, jak se to táhne, že potom jsou spekulace, ale my to nevíme. Slíbili jsme, že bude pracovní zastupitelstvo, jak budeme vidět, a to pořád platí. Já souhlasím s tím, co říkal Libor Bílek, já bych chtěl ukončit dnešní zastupitelstvo, nicméně bych chtěl dát zapravdu panu Nedvědovi v tom, co tady řekl ohledně výhledu z hlediska energetiky, teplárenství, prostě tento stát, Evropská unie a tak dále. Protože vám musím říct, že firma Tenza pro nás pracovala studii, která je docela konkrétní už na to, jaký bychom tam měl kotle a tak dále. Nicméně se dost zaměřuje na hnědé uhlí. No a podívejte se, studie je dokončena. My bychom teoreticky, kdybychom chtěli a měli i ty peníze a všechno vykomunikované, mohli bychom rekonstruovat. Jo? No jo, ale ejhle, není hnědý uhlí. Takže to je to, co tady zase řekl Libor, ale to potvrzuju slova prostě pana Nedvěda, že ta situace
je taková nepřehledná, že se těžko rozhoduje o tom, jakou technologii tam použít, nicméně nějaký multipalivový kotel asi bude takovýto řešení. Může to být jak štěpka, může to být hnědý uhlí a můžeme prostě se rozhodovat o tom, co bude zrovna na trhu levnější a využívat s tím, že špičkovací kotel bude nějaký plynový. Protože jinou variantu jádro asi tady nebudete chtít. Termální vrty nevím. Termální vrty nevím, to je asi investice taky do černé díry, když to takhle řeknu. Jo. Ale to je právě to, že jsme díky tomu zase na začátku. Prostě, jo. To, že najednou se zjistilo, nemáme. Teplárna dlouhodobě vlastně nemá uzavřenou smlouvu na odběr uhlí, takže já teď komunikuju s panem Štěpánkem, protože máme problém s uhlím, teda ne na tu teplou sezónu, ale na další rok. A prostě je to prostě složitý, že jo? Takže ono říct, byl dobrý rozhodnutí pro biomasu nebo pro hnědý uhlí, co jiného tady můžeme topit, jo? Jak já říkám, jedině cvičky a žákovský knížky, nic jiného. Takže ono jako to rozhodování je potom složitý a byť bych souhlasil s Mílou Luškou, ale uvědomte si, když tohle to já řeknu těm lidem, začneme s nima komunikovat a řekneme jim, no my bychom možná tohle nebo tohle, ale je to hrozně složitý. No, jestli my potom těm lidem v té hlavě neuděláme z toho ještě větší guláš, protože pokud nebudeme mít to rozhodnutí, jak o něm mluví tady Libor, a my ho nemáme, no tak nemůžeme těm lidem říkat, jako v podstatě to, co bylo v těch novinách. Otevřeny jsou úplně všechny varianty. My prostě nemáme doteďka, a to není o tom, že bychom nechtěli na tom dělat. Na tom makáme, o teplárně vím víc, než možná někteří lidi, tam pracují, jak říkám, leta, a který si myslí, že tam znají každý kámen, to asi není důvod, jo, znát hromadu uhlí. Omlouvám se, jo, nechci nikoho urazit, ale z hlediska ekonomiky a nadhledu na tou teplárnu, prostě ti pánové, kteří to diskutují, nebo tak to nemají. Já jim to nezazdívám, ale na druhou stranu ať se neprezentuju teda tímto způsobem, protože do těch lidí dostáváme víc a víc nejistoty. A můžu vám říct, že máme odezvu, že se prostě ty SVčka chtějí odpojovat. Takže to bylo, pane starosta, normální prostředí, že jo, tak bych vám to řekl z kléku, že jo. Uhlí máme za humny, to znamená, je to otázka, aby se na to uhlí nedávaly zase nesmyslné daně a tak dále. Pokřivené věci, že jo, a špičkově bych to dal na plyn, že jo, protože ten trend ve světě bude. Nakonec za chvilku Rusko, že jo, si ho bude moct nabouchat, že jo, protože budeme možná vozit dáme z Ameriky nebo z Anglie, ale to by to muselo být normální, bohužel. Dámy a pánové, děkuji, nicméně musím teda říct, že slyšíte, pan Nedvěd měl dneska poslední slovo, což je úžasný, že jo. Takže já vám děkuji. Já jsem nekoukal po vašem místě. Hezký večer, samozřejmě můžete. Je to jako ve sportu.